téma, o který si budeme teď povídat, je pro spoustu lidí, kteří hypnozu neznají, tajemné. Hypnoza. Co to je? K čemu to je dobré? Jak se to používá? No to jsi to na mě vybalil. Teda, co to je? Jak se to používá? Ta si byla co? K čemu to může být? K čemu to může být? Jo. No já to ještě stajemním. On prostě nikdo pořádně neví, co to je. Což je na jedné straně takový zvláštní a taky to může působit takovým zdáním nevědeckosti, když lidé, kteří to dělají nebo snaží se to dělat opravdu vědecky a profesionálně a snaží se ten fenomén hypnózy opravdu nějak prozkoumávat mnoha různými prostředky, ale zatím je opravdu, ačkoliv těch různých, řekněme, teorií a parciálních výsledků výzkumu, mrak, je jich strašně moc, ale nic z toho není tak úplně konzistentní, nic z toho není takové, že by to dávalo jednoznačný, i v této době řekněme nějaký platný, konzistentní popis toho, co to hypnoza je, řekněme z vědeckého pohledu. Nicméně víme empiricky, že něco jako hypnoza existuje, že to je nějakým způsobem změněný stav vědomí a v tom změněném stavu vědomí nebo ten změněný stav vědomí je charakteristický tím, řekněme metaforicky, že jakousi kontrolu nad děním v člověku přebírá něco, čemu se říká nevědomí. To je ale metafora. Je to nějaká část mysli, kde máme k dispozici velké množství informací, ať už z našeho individuálního vývoje, nebo pravděpodobně taky z historického vývoje člověka jako druhu, nebo vůbec možná také ještě dál, třeba se to týká spouštění autosanačních mechanismů, sebeuzdravných procesů, jo, které zřejmě vznikly ještě dřív než člověk, jakože mají biologicky déle dobější nebo delší historii než člověk jako druh. A místo toho slůvka nevědomí, já říkávám, ono je to trošku popisnější, že tu kontrolu nad děním přibírají mimovědomé, mimovolní a mimoracionální procesy. A jedním z takových jako úplně jednoduchých, ale charakteristických příznaků toho změněného stavu vědomí je, že ten člověk má subjektivní prožitek toho, že se děje něco, co nemá pod volní kontrolou, nebo že se to děje mimo volní kontrolu. Často je to tak, že kdyby chtěl ten člověk, tak to umí zastavit nebo přerušit, ale když to nechá běžet, tak se něco děje kdyby automaticky, instinktivně, spontánně, samo od sebe. Jo. Mm-hmm. To opět jsem na část tvé otázky zatím. Já to ještě rozvedu. Spousta lidí zná hypnozu z filmů, kde bývá někdy až legračně pojatá a spojuje si to s tím, že hypnotizér rozkývá kivadýlko, člověk se na ně podívá, upadne do nějakého stavu tranzu nebo nějakého zvláštního rozpoložení a hypnotizér si s člověkem dělá, co chce. Spousta lidí si to proto pojí i s nějakým strachem, že mě ten hypnotizér ovládá a tlačí mě někam, co já nemůžu ovlivnit. Jak ty bys se tady k tomu postavil? Jak bys to vysvětlil, ten proces, co se vlastně děje, jaká je role toho hypnotizéra a co pak probíhá, co dělá ten člověk v hypnoze? No tak navážu na tu zmínku o těch filmech. Případně nějaká literatura taky se občas zabývá hypnozou. A pak je ještě třetí zdroj ne úplně šťastných informací o hypnoze, to jsou ti pouťoví hypnotizéři, kteří provádějí různé šaškárny jako na jevišti. Jako. Obvykle jsou to nahrané věci, nejsou to reální věci. Nicméně zajisté jednak laická veřejnost, ale bohužel někdy i pořád v té naší profesní komunitě mezi psychologama, psychiatrama nebo i jinými lékaři existuje velmi nepřesné chápání toho, co to hypnoza je, co třeba umí, k čemu ji lze terapeuticky využít, nebo třeba taky ve vztahu k nějakému osobnímu růstu nebo rozvoji. Takže ano, já nemám rád tady to stvárnění hypnozy takového toho pouťového nebo primitivního charakteru, jako kivadelko nebo takový ty spirály a tak. A včetně tedy toho, že hypnoza rozhodně nefunguje způsobem, že by ten takzvaný hypnotizer měl totální kontrolu nad tím člověkem.
Ono je to v rámci nějaké kriminálky nebo nějakého temného filmu třeba zajímavý, ale v té naší takzvané realitě to tak není. Když jsem se zmiňoval o nějakých pokusech v té mý předchozí odpovědi nebo experimentech, tak velká část těch experimentů se taky zabývá tady touhletou otázkou, zda by člověk udělal v hypnoze něco, co by v dělém stavu neudělal, třeba někoho zabil. A zatím všechny ty experimenty ukazují, že nikoliv, že nelze do člověka vložit ze strany hypnotizera něco, co v tom člověku už není. Pak, když ten člověk má nějakou násilnickou tendenci, tak ano, ta se v hypnoze může projevit víc třeba než v tom dělém stavu, protože tam některé ty vědomé racionální kontrolní mechanismy se rozpouští. Ale nelze rozhodně do člověka nic vložit, jako uměle. Asi. I když jeden velmi známý pán, který se hypnozou velmi intenzivně zabýval, taky zrevolucionalizoval, těžký slovo, pojetí hypnózy a práci s hypnózou, jmenuje se Milton Erickson, tak má minimálně jednu velmi zásadní kazuistiku, kde se zdá, že vytvořil díky hypnotické práci u té tehdejší jeho pacientky jakousi novou realitu, kterou ona předtím neměla. Nicméně k tomu patří samozřejmě velmi zásadní dodatek nebo dovětek, a to se týká vůbec veškeré psychoterapeutické, psychologické, psychiatrické práce. Kdykoliv, když s něčím zacházím, tak vstupuje do hry nějaká etika. Že jo? Tak jako hypnoza sama o sobě není ani dobrá, ani špatná. Dobré nebo špatné může být užití nebo zneužití. Tak to bych asi k tomu řekl. Mě to hlavně zajímá z pohledu jednak toho klienta a potom samotného terapeuta. Proč já bych měla vyhledat hypnoterapeuta? S čím mě může pomoct, s čím by třeba nepomůže klasická terapie? A proč ty vůbec děláš hypnozu? K čemu ti to je užitečné? No, mně je to užitečné tehdy, když je to užitečné mým klientům. I když já sám jsem byl mnohokrát hypnotizován. Jako jednak terapeuticky, kdysi celkem již před docela dosti lety. A mě to pomohlo, myslím, že jsem o tom mluvil v jednom z dílů tady toho našeho seriálu. A dostal jsem se k tomu hlavně proto, protože jsem měl sám ten osobní prožitek, že to funguje. A ve své práci s mými klienty, mně se ani tak úplně nelíbí to slovní spojení, používám hypnózu. Někdy se stává, že ten terapeutický trans vyplyne spontánně z toho terapeutického rozhovoru. A stane se to tím, že jak ten terapeut svým velmi nekompromisním zaměřením na toho klienta, soustředěním pozornosti, celkem tak nějak přirozeně toho klienta provází k tomu, aby ten klient se ponořil do sebe. A zaměří se na sebe, aniž by o tom nějak přemýšlel, aniž by k tomu byla potřeba nějakých přímých sugestcí, nebo koukejte mi do pravýho oka, nebo kivadelko, nebo spirály, nebo cokoliv. Hypnoza se dneska v té moderní hypnoterapii definuje opět jako funkce vztahu. Jako to, co se děje mezi terapeutem a klientem v nějakém okamžiku toho setkání. To není jenom věcí toho klienta, že terapeut je ten instruktér, ale že to je věcí toho, jak to mezi nima probíhá. Takže někdy se to stává i spontánně, nebo víceméně spontánně, ale ano, někdy dělám hypnozu i, jako, že teď si řeknu, nebo se domluvíme s tím klientem, že budeme dělat hypnozu a hypnoterapeutickou práci. No a proč já používám, ačkoliv se mi tahle ta formulace tak úplně nelíbí, protože to je, jako kdybych vzal šroubovák a šel zašroubovat někam nějaký šroub, takhle to není. Jako. Hypnoza nebo ta hypnoterapeutická práce nebo hypnoterapeutické prostředí, to je třeba formulace, kterou já mám rád. Podle mého názoru a mých zkušeností může, není to vždycky tak, každý člověk je jiný, tu terapeutickou práci usnadnit, urychlit. Ať už se to týká ryze psychických potíží nebo starostí, nebo psychosomatických. A ještě mám jakýsi názor, zkušenost, že pak u těch psychosomatických problémů ta hypnoza je nesmírně vděčné prostředí, protože
ten kontakt mezi tím, čemu říkáme, sice ta dichotomie je umělá a je špatná, v jazyce to zatím tak rozlišujeme, ta dichotomie mezi myslí a tělem se v tom hypnotickém stavu ruší. Jako tam najednou vzniká velmi, velmi úzký, krátký, těsný most mezi tím, čemu říkáme mysl, a mezi tím, co je tělo, a ty psychosomatické potíže opravdu na hypnotickou práci reagují velmi dobře. Když se teda daří, neříkám, že se daří úplně ve 100% případů, ale mám s tím docela dobré zkušenosti. Mě napadá, když by někdo teď to video sledoval a říkal si, já mám trápení, se kterými už třeba spousta terapeutů nedokázala tradičně pomoct, chtěl bych vyzkoušet hypnózu jako poslední variantu, když mi nikdo jiný nepomohl. Je to něco, s čím ty se setkáváš, když třeba tradiční metody nepomáhají, že ta hypnóza může být nějaké alternativní řešení? Zase začnu trošku odinut. Hypnóza je velmi tradiční. V podstatě všechny velké a slavné psychoterapeutické školy začaly od hypnózy, včetně psychoanalýzy třeba. Ale, takže ona je velmi tradiční. No, nicméně třeba zrovna psychoanalýza a Freud pak hypnózu zatratili, ale tak zlí jazykové, nebo možná dobří jazykové říkají, že Freud neuměl hypnotizovat. Tak kdo ví, jak to bylo. Takže není to, že by to bylo netradiční. Nebo, nicméně nabalilo se spousta i mylných informací i v těch profesionálních kruzích. Setkal jsem se mnohdy s názorem, že hypnoza třeba může být škodlivá. Nemám zážitek ani já sám se sebou, ani se svojí prací, se svými klienty, že by hypnoza kdy byla někoho poškodila. Samozřejmě, když se to dělá kvalitně, profesionálně, se vším všudy, tak jak to má být. A ano, mám zkušenost s tím, že lidé přicházejí jako kdyby kvůli hypnoze, a dokonce i někdy jenom ze zvědavosti, ale na to nepřistoupím obvykle, ale když teda ten člověk má nějaké starosti, potíže, a řekne si, že třeba zrovna hypnoza mu pomůže, tak to, o čem já v té chvíli s těmi klienty mluvím, je, že hypnoza nebo hypnozu jako takovou nelze vytrhnout z kontextu celé psychoterapeutické práce. Ta práce je širší než jenom ta samotná hypnoza. Ale tohle vysvětlení třeba v několika dalších dvou, třech větách obvykle stačí k tomu, aby ti lidé porozuměli tomu, že to není jenom o hypnoze, že je potřeba to zarámovat trošku jinak. A nicméně hypnoza, i třeba formální, je pak součástí té terapeutické práce. Když bych si chtěla vybrat hypnoterapeuta, jak bys mi doporučil, že mám postupovat? Podle čeho poznám, že to není jenom nějaký rychlokvaška? To je těžký asi. No, já nevím, jak moc a kdy bude naše laická veřejnost tak vzdělaná, že bude umět těm svým potenciálním terapeutům pokládat dostatečně kvalifikované otázky k tomu, aby si ověřili, jestli ten člověk je dobrý či nikoliv, nebo je kvalitní profesionál či nikoliv. Tohle, co teď řeknu, je jenom takový jako kdyby nástin, já to netvrdím jako absolutní pravdu. Nicméně zdá se, že na internetu lze najít spoustu lidí, kteří si s hypnózou nějak hrají, ale z těch informací, které na tom webu já třeba najdu, tak nemám úplně pocit, že by to byli lidé, kteří opravdu mají kvalitní vzdělání. I na tom webu, pakliže to někdo umí číst, řekněme, že já to umím číst, ale taky to umím číst v kontextu mého vzdělání a mého způsobu myšlení. Na tom webu lze najít informace, které jsou relevantní ve vztahu k tomu konkrétnímu člověku, který to nějak nabízí. No a pak samozřejmě lze už v přímém setkání s tím terapeutem se ptát, jak se to naučil, jaké má vzdělání, jak se k tomu dostal a tak dále. Jo, ale mohl bych být i konkrétnější, ale nevím, jestli to teď má nějaký smysl. My se vracíme k tématu hypnóza a já hned začnu otázkou o tom, jestli si myslíš, že do hypnózy můžou vstoupit všichni lidi, protože často se při debatách setkáme s tím, že lidi řeknou, to na mě nefunguje, na mě už to zkoušeli a já nejsem hypnobilní. Jo.
To je, hypnabilita je pojem z takzvané, řekněme, tradiční hypnologie nebo hypnoterapie, z takové objektivistické. My jsme měli jeden díl, kde jsme se bavili o rozdílech mezi neobjektivistickým pohledem na člověka a objektivistickým. Ta tradiční hypnoterapie a hypnologie stojí na objektivistickém nahlížení na člověka, tedy včetně toho, že člověk má v sobě nějaké osobnostní kvality různého druhu. A jedna z nich může být hypnabilita, čili jakási původně míněno osobnostní vlastnost, která se stará o to, zda člověk umí vstoupit do hypnozy, či nikoliv. Nicméně někdy ve 30. letech 20. století na hypnoterapeutickou, ale teda také psychoterapeutickou scénu přišel ten pán, kterého jsem již jmenoval, ten Milton Erickson. Ten příběh, jak se on k tomu dostal, je poměrně dlouhý, já to teď nebudu říkat celé, ale prostě nějaké okolnosti ho přivedly k myšlení o tom, že každý člověk umí vstoupit do hypnózy, že transový stav nebo změněný stav vědomí je přirozená součást každodenního života, že lidé vstupují do různých transů v průběhu běžného dne, že to je stejně přirozené jako dýchání nebo mrkání nebo něco takového. A na základě těchto pozorování také usoudil, že pak nějak musí být možné ty transové stavy vyvolat i uměle, metaforicky řečeno, tedy v terapeutické situaci. A tak začal zkoušet a experimentovat, hypnotizovat úplně kohokoliv. A pak zejména ty lidi, kteří nevstoupili do hypnózy za pomocí toho tradičního postupu. A ten tradiční postup spočívá v tom, může mít samozřejmě nějaké obměny, ale spočívá zejména v tom, že v té takzvané indukční fázi, čili když ten terapeut nebo hypnoterapeut toho člověka do té hypnózy uvádí, tak používá nějaké standardní přímé sugestce, přímé formulky. V podstatě direktivy. A velmi zjednodušeně to začíná tím, koukejte mi do oka, tak jak na vás budu mluvit, tak budou vaše víčka těžknout, budou čím dále tím těžší a tak dále. Pak je tam těch variant ještě několik a ještě se to liší třeba v intonaci a mluví se o ovocovské amatérské hypnoze, jestli je hodně direktivní, anebo je spíš taková permisivní. Nicméně to jako kdyby pořád okola téměř to samé. Erickson to začal dělat jinak a Erickson začal opravdu velmi pečlivě ty indukce si připravovat a připravoval si je pro konkrétního člověka s tím, že měl na mysli celý kontext toho, co o tom člověku věděl, jakým způsobem ten člověk mluví, jakým se chová v různých situacích, jakým způsobem třeba mu chodí obrazy v hlavě, jestli je spíš orientován vizuálně třeba nebo sluchově nebo kinesteticky, jestli teda je toho člověka snadné uvést do hypnózy nebo je to velmi obtížné. Když je to snadné, tak lze uplatnit takové poměrně jednoduché techniky. Když je to obtížné, tak jedna z nejslavnějších věcí, kterou Erickson, řekněme, vymyslel, je takzvaná konfuzní technika, kde toho člověka k tomu, aby mohl vstoupit do hypnózy, tak na začátku ale hodně zmate. A zmate ho narušením sociálních vzorců, běžných sociálních vzorců chování. A Erickson říkal, že ve chvíli, kdy člověk je ve velkém zmatku, tak pak dobře zareaguje na nějakou sugesti, která mu nabízí nějakou smysluplnou reakci. A někdy ta smysluplná reakce může být vstoupit do transu. No a teď se teda dostávám k tomu tématu hypnability, případně nehypnability. Já už jsem v tom předchozím díle zmínil, že dneska se na hypnozu nahlíží jako na funkci vztahu, čili ne na něco, k čemu má člověk sám zevnitř nějaké osobnostní predispozice. A tudíž Erickson to taky takhle viděl a ve chvíli, když ten terapeut je flexibilní, kreativní a umí se hodně tomu klientovi přizpůsobit, tak vymyslí nějaký hypnotický postup, který funguje právě s tím konkrétním člověkem. A v duchu tohohle toho přístupu a této filozofie se zdá, že opravdu každý člověk umí vstoupit do hypnózy. Já už se Já nevím, jestli teda je potřeba klepat, protože to není vždycky nutné, ale mě už se teda fakt strašně dlouho nestalo, že by někdo do nějaké kvality transu, pakliže jsme spolu usilovali o to, nevstoupil. Ještě k tomu dodám, že je dobré o tom taky přemýšlet, takže ten člověk se učí tomu hypnotickému prožívání.
A že a někomu to jde třeba hned v prvním sezení a někomu to půjde na po třetí, na po páté, na po šesté. Traduje se, že Erikson jednou s jedním svým klientem zkoušel levitaci paže, to je takové to samovolné zvedání ruky, že člověk má pocit, že to běží samo od sebe, že se mu to povedlo až na 400. pokus. No, čili ještě byl navíc hodně trpělivý, což je někdy hodně potřeba. Mě by zajímalo, co za aktivity se v takovém stavu hypnózy děje, co vlastně říká ten terapeut, nebo na jakých obrazech pracují. Já si to moc nedovedu představit, takže co je náplní té spolupráce ve stavu hypnózy? To se liší právě podle toho, co je tématem ty terapie, podle toho, jaký ten člověk je. Těch forem práce, on je lze technicky trošku popsat, je několik. Já začnu těmi přímými sugestcemi. Přímá sugestce je něco typu vaše hlava vás už nebude bolet, anebo šťastnější je to formulovat pozitivně, budete mít čistou, klidnou hlavu s příjemnými pocity. Tak tady tomu se říká přímá sugestce. Pravděpodobně velká část těch jako kdyby negativních zkušeností s hypnózou, někdy tedy i oprávněných výhrad vůči hypnóze, souvisí právě s těmito takzvanými přímými sugestcemi, protože ty přímé sugestce pracují pouze se symptomem. Pracují s bolestí hlavy nebo, já nevím, se žaludečními vředy, ale zase takovým celkem, řekněme, primitivním způsobem váš žaludek už bude klidný a zdravý. Stává se, a to si myslím, že oprávněná výtka vůči té tradiční hypnoze, že když člověku takhle odsugeruješ nějaký symptom přímými sugestcemi, tak se ten symptom projeví někde jinde. No, to se žel může stát a pak samozřejmě, pakliže někdo umí pracovat pouze tím tradičním způsobem hypnoze, tak narazí na tahle ta omezení. Erikson to dělal jinak. Málo kdy používal přímé sugestce, někdy ano, zase to záleželo od kontextu, od nějakého tématu nebo té aktuální situace chvíle, kdy se to odehrávalo. Nicméně právě ten jeho přístup k hypnotické práci je charakteristický něčím, čemu se říká nepřímé sugestce. A těch je velké množství, to tady nebudu rozebírat do detailu, ale jedna z forem je práce s příběhy, metaforami, oni jsou ušity na míru, zase podle příběhu toho člověka, životního příběhu toho člověka, zase podle toho, jaký slovník ten člověk používá a samozřejmě, jaké má starosti a potíže. Ty příběhy se připravují poměrně komplikovaně, trvá to celkem dlouhou dobu si to nachystat. No a pak ten terapeut poté, co ten člověk vstoupí do hypnózy, tak vykládá příběhy. A na rozdíl od té přímé sugestce, ty příběhy nejsou zaměřeny na symptom. Ale má se za to, že ten terapeutický účinek spočívá v tom, že vznikají nová propojení mezi životními zkušenostmi toho člověka, čili vzniká jakási nová mentální mapa, která umožní tomu člověku žít adaptivněji. Tudíž ten symptom může vymizet. A vymizí proto, protože ten člověk najednou začne nahlížet na svět a na život jinak. Je to mnohem, mnohem jako lepší způsob hypnotické práce než ty přímé sugestce. A pak ještě krátce, jedna forma, tu mám hodně rád, protože mám pocit, že velmi dobře fungují těch psychosomatických potíží, ale taky to z toho samozřejmě neplatí úplně obecně, někdy je potřeba to dělat jinak. A tomu se říká idomotorická hypnóza. A tam jde o to, že člověk v tranzu se skrze idomotorické signály, idomotorika je, že v mysli něco běží a projevuje se to taky v těle nějakými pohyby. A ty pohyby jsou pro toho člověka i pro terapeuta nějakým signálem toho, že nějaký nevědomý děj doopravdy běží. A za provázení tím hypnotickým stavem, tímhletím se zřejmě startují sebeuzdravné autosanační procesy v organismu. Eriksonův žák Rossi o tom napsal několik knížek, je to velmi zajímavá práce. Navíc je na tom hrozně hezký, že je to nesmírně respektující práce. Tam se v podstatě jenom facilituje ten transový prožitek s několika málo sugestcemi, které mají podpořit
nastartování těch sebeuzdravných mechanismů. Já mám ještě poslední krátkou otázku. Když by se spotkal takhle třeba v hospůdce u piva s nějakým velkým hypnoskeptikem, máš takový nějaký argument nebo příběh, který dokáže tady tu skepsi narušit? Máš něco, čím těm lidem otvíráš oči u hypnózy? Kdybych se setkal s velkým hypnoskeptikem, který ale by měl chuť zjistit, jestli to může být jinak, tak se s ním rád do toho pustím. A když někdo nechce, tak já nikoho přemlouvat nebudu. To je tak. Děkuju. To bylo všechno o hypnoze.